Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze studia Kladno a přeji vám pěkný poslech dnešního pořadu, ve kterém vystoupí náš velmi známý a milý host Josef Skála, historik a také přítel, kamarád, a vy jste ho slyšeli mnohokrát v pořadech s Vladimírem Kapalem. Pepíčku, slyšíš nás? Slyším tě velmi dobře, Soňo, máš velmi milý hlas. Já děkuji mnohokrát. Který se hodí, ne, i lidsky milý, a hodí se velmi do vysílání. Blahopřeju ti. Takže. Já děkuji. A samozřejmě s námi tady je i Martin Dukát. Martine, já tě vítám. Přeji hezký večer tobě i panu Skálovi. Ano. Vítejte. Napodobně. Než se dostaneme k anoncovanému tématu, velice zajímavému, a sice financování válek, tak se budeme věnovat mému otevřenému dopisu, který jsem poslala Soudcovské unii České republiky a ministru spravedlnosti. A jedná se o Vladimíra Kapala, jeho stav, ve kterém se nachází, a také zmíníme i důvody, proč vlastně k tomu stavu došlo, proč byl takto dramaticky vyvrcholen tím, že Vladimír skolaboval a dosud je v nemocnici. Jeho stav je nepatrně lepší, ale skutečně nepatrně. Stále čekáme, že se nám vrátí z bezvědomí. A to není, velice těžko se mi o tom mluví, věřte mi, protože chodím za Vladimírem každý den a říkám mu to, jak na něj všichni myslíte, jak mu držíte palci, jak mu dodáváte energii, jak se za něj modlíte. Já vám všem strašně moc děkuji za podporu. Já jsem o ní žádala, prosila jsem vás, protože
tu sílu Vladimír potřebuje. A právě i s Pepičkem jsme se radili o tom, jak postupovat v této věci, takže on je mi skutečně dobrým rádcem. Já ti mnohokrát děkuji, Pepičku, za podporu Vladimíra v této nelehké situaci. A prosím. Já musím poděkovat tobě, Soňo, ty plníš dvojedinou roli teďko. Z jedné strany si okamžitě nastoupila na Vladimírovo místo v těchto relacích, což je obdivuhodné, protože z druhé strany si velmi psychicky, a nejen psychicky, komplikované, tísnivé situaci dokážu se vžít empaticky do toho, co asi prožíváš. A zvládáš obojí opravdu bravurně, klobouk až k zemi. A nemohu tu ne vyzvednout i to tvůj odvážný krok, o kterém jsi se právě zmínila. Ty jsi prostě popsala věci pravým jménem a oslovila si Soudcovskou unii a ministra spravedlnosti otevřeným dopisem, který jasně říká, že Vladimír se dostával do velmi těžkých depresí následkem velmi nespravedlivého prostě přístupu jistých justičních institucí. A chápu, že ho to drtilo o to víc, že on sám před rokem 89 dokonce byl signatářem Charty 77 a věřil, že po listopadu 89 se nikdy nemůže opakovat nic takového, prostě co se opravdu někdy stávalo předtím. No a bohužel tak si dostalo se mu velice hořké, trpké zkušenosti. A já si myslím, že nakolik Vladimíra znám, ten tvůj dopis určitě nenadsazuje a nepřehání. Mm-hmm. Tam ta kauzální příčina a vazba mezi tím, jak s námi zacházeli u toho soudu, u těch soudů teda, a tím, jak co potkal nakonec Vladimíra, si myslím, že je naprosto zřejmá. A nechtí... Souvislost, ano. Tak, a nechtí, kdo... jak si o kom je řeč, nechce nad tím velmi zamyslí a velice statečně si toho i uzavřela. Já ti chci vyseknout prostě znovu poklonu, protože to je odvážné prostě jednání a musím ti říci, že sám jsem obdržel desítky konkrétních, řekl bych, ohlasů od lidí, kteří už mi hlásili tu stovky, tu tisíce ohlasu jimi nazbíraných na tvůj otevřený dopis. Takže já myslím, že ten otevřený dopis nastartoval celý proces, ty si naznačila v něm i co všechno prostě máš plánu. To si myslím, že je potřeba. Veřejnost neví v podstatě, co se u toho soudu odehrávalo. Nezná rozsudky, nezná naše dovolání, odvolání. Pokud ty jako nejpovolanější prostě účastník celého procesu, kdy z jedné strany si nebyla nijak odsouzena, pouze rádio bylo teda pouze přesně penalizováno tak, finančně a zároveň si u toho byla velice jaksi blízko, tak a jsi životní partnerkou Vladimíra Kapala, který teď prostě bojuje o život, tak máš to nejsvětější právo sdělit české veřejnosti a prostředkovaně i zahraniční celou pravdu o tom, co se od počátku roku 2022, vlastně už 2,5 roku, v této kauze prostě odehrává. Ano, ano, je to tak. Já opravdu celý ten proces od toho prvního stání u městského soudu, kterého jsem se nemohla vlastně z důvodu operace očí zúčastnit, tak jsem měla aspoň možnost v přímém přenosu to poslouchat. A to bylo díky sociálním sítím. No a pak toho druhého stání, které myslím, že tehdy pan soudce Hübner docela těžce nes, že nemohl hned to první stání uzavřít rozsudkem, tak vlastně jsem se pak zúčastnila fyzicky toho druhého stání a tam jsme vlastně se viděli všichni a jsem byla na vás hrozně hrdá, protože vy jste byli skutečně tři mušketýři, s kterými tam mě bylo osobně velmi dobře. A takže i když já prostě soudy vždycky na člověka působí velmi negativně, tak jsem díky vám vlastně tím prošla a byla jsem tomu ráda, že jsem měla tuto zkušenost a že jsem slyšela to všechno, co se tam odehrávalo, ty nepravdy a to, jakým způsobem bylo pošlapáno právo na svědky, kteří vy jste požadovali, nicméně soudce to přešel
a de facto nepřipustil ani jedinou svědeckou výpověď nebo svědka, který by svědčil ve váš prospěch. Veškeré dokumenty byly zamítnuty. Martin, ty jsi chtěl něco já k tomu říct? Já jsem chtěl jenom k tomu říct ještě k tomu úplně prvnímu stání. Ono to teda potom zmizelo, ale mě zarazila jedna důležitá věc, a to taková, že vlastně, když si mami u toho nebylo u toho stání, tak soudce Hübner, samosoudce, tam vyjádřil to, že vlastně jestli si teda opravdu tak nemocná a taková ta pochybnost, a mě to docela jako vadilo. No vůbec celkové chování pana soudce, to byla taková arogance moci. To se dotýkalo vlastně každého, všichni jste naráželi na tu aroganci a bylo to skutečně strašné. A navíc rozsudek, který potom padl, tak to bylo něco naprosto neslýchaného. Rozsudek z úst soudce, který vlastně díky tomu, že v 89. roce bojoval Vladimír proti režimu, tak díky tomu on mohl potom v klidu se stát soudcem a podporovat ten nový režim, který ovšem byl stejný nebo ještě horší, jak říkal Vladimír, tady v tom smyslu, že se děly takovéto politické procesy, tak vlastně ten Vladimír to velmi těžce nesl, protože on za to, za co bojoval, a díky čemuž i pan soudce mohl říkat, i když já si myslím, že ten by říkal vždycky to, ten by byl poplatný jakýmukoliv režimu, čemukoliv, protože ten si dělal akorát svoji kariéru, tak vlastně o to víc se ten Vladimír byl tímto deprimován. Prostě on bojoval, ale ten boj věděl, že s obrovským molochem, který tady vlastně byl postaven proti spravedlnosti a proti pravdě a proti možnosti vyjádřit nějaký názor nebo diskutovat, a to bylo horší, že to vlastně všechno, ten pořad z toho 2.7.2020 byla akademická debata. Akademická debata, kde se probírali nějaké nové poznatky. My jsme vlastně nikoho nepřesvědčovali. Jo, to jenom se tam objevily nové poznatky, nové argumenty, ale přesto tento systém se tak bojí, zřejmě Pepíčku, asi možná i tebe, protože oni potřebovali, ty jsi se rozhodl, že budeš kandidovat na prezidenta, což teda ten systém zřejmě, já si myslím, že velice těžce nesl a obával se toho, že by tady byla dostatečně silná skupina, kterou by si přesvědčil o tom, že kdyby si byl na postu prezidenta, že by si byl mnohem lepší nebo nejlepší prezident, koho by si lidé mohli zvolit. Takže vidím, že systém prostě tím, že se bojí, tak oni potřebovali nějakým způsobem dehonestovat tebe a samozřejmě hledali záminku a ten pořád byl záminka. To je můj dojem. To, jak to všechno dopadlo, ty rozsudky, které jsem zmiňovala, to znamená 8 měsíců původně na 5 let, to je přeci strašná darda. To je opravdu, vemte si to, kdyby jste jeden každý z vás stáli před touhle skutečností, že vlastně nic netuše a v dobré víře řeknete něco, co je fakt, tak za to budete odsouzeni na 8 měsíců, 5 let. Vladimír to nesl velmi těžce. Skutečně velmi těžce se s tím vyrovnával. S tím, že tam nebyly připuštěny vlastně de facto žádné důkazy. Žádné důkazy. Profesora Hájka, podle něhož byly dokonce napsány učebnice dějepisu, tak jak my jsme se to učili, tak najednou tyto důkazy prostě se nehodily.
Ono vůbec se nehodilo cokoliv. A říkám, právníci se snažili, byli výborní. Ten tvůj právník, pan Bruna, je to tak, doktor Bruna? Ano, myslím, docet, že, jestli si to dobře pamatuju, tak jeho řeč byla tak skvělá, že i státní zástupkyně si to opravdu, jak bych to řekla, s požitkem vyslechla. Všichni jsme byli, byli ohromeni jeho schopností argumentovat a hlavně i on by přesvědčil každého, že to, co se tam děje, ten proces, že to je naprosto vykonstruovaný a de facto to odsouzení, ten rozsudek byl již předem daný, jak jsem o tom mluvila, ten už byl připravený při prvním stání, kdybych tam byla bývala, byla jako za spolek. Takže asi tolik. Takže Vladimír to nesl skutečně velmi těžce a také další ránou byly potom volby do Europarlamentu. To, jak dopadly ty volby, kolik vlastně lidí ještě stále nepochopilo, že si podřezávají svými neuváženými kroky, svojí neuváženou volbou, že si vlastně podřezávají větev, na které sedí. A to ještě pořád některým lidem nedošlo. Takže my jsme byli zklamáni a byli jsme i zklamáni z toho, jak dopadlo SPD. Říkám, gratuluji Kateřině Konečné a uskupení stačilo, že aspoň oni mají teda dva poslance, ale mělo jich tam celkem být mnohem více. A to už se dostávám zase někam trošku jinam. Já jsem chtěla jenom říct, že ty myšlenky Vladimíra Kapala, že mám je v sobě, on mi byl vzorem, on mi byl učitelem a já určitě půjdu s vámi dál, protože myslím, že já mám velkou smysl pro spravedlnost. A je to teda díky Vladimírovi, jak jsem říkala, který byl náš učitelem, tady pro nás, pro všechny a naším vzorem. Takže ano, my jdeme dál a budeme se snažit, jak jsem tam psala, aby nespravedlnost se neopakovala. Nicméně, i když jsem mluvila s naším advokátem, panem Jilgem, tak ten mi sdělil, že právě dneska šel obhajovat klienta k soudu. A ta kauza je něco podobného, jako byla právě s vámi třemi. Tak vidíte, že ta zvůle moci tady prostě pokračuje stále dál a dál. No tak, takže asi k tomu Vladimírovi budeme mu všichni velmi držet palce. Já tam za ním chodím každý den a prostě říkám si, že tady pořád naděje je, ale doufejme, že to nějakým způsobem Vladimír zvládne. I díky vaší podpoře mentální. Děkujeme moc krát. Musíš mu ji neustále tlumočit, Soňo, co jistě děláš, že spousty lidí za ním stojí a přejí mu, aby z té zdravotní krize dostal, aby se vrátil mezi nás, aby se vrátil, když to půjde, samozřejmě i za mikrofon těchto relací. Užívali jsme si je dlouhé roky a sám jsem hrdý na to, že ty si to budeš pamatovat možná lépe, Soňo, ale já mám dojem, že takových 8 nebo 9 let já už jsem pravidelným hostem těchto relací. Mám pocit, že je to 9 let. Tak nějak 9 let. No. Tak od roku 15 zhruba, tak bych řekl. Ano, přesně tak. Tak to je poměrně solidní doba. Nikdy jsem se necítil nekomfortně. Vždycky i ty otázky, které kladly posluchači, byli seriózní, k věci, neobsahovali žádnou jaksi lízlivost nepřátelskou, nic na ten způsob, byť některé třeba byly i tak trošku polemické, to patří k věci. No samozřejmě. Jsi velmi odvážná žena, že v tom pokračuješ. Věříme, že v tom budeš pokračovat i nadále a věříme,
že až se vrátí Vladimír, tak to budete pokračovat oba. Jasně. Ano, já doufám. Já jenom ještě bych chtěl říct jenom takové zamyšlení nad tím, že před rokem 89 bylo jasně daný, co teda je přípustný, co není přípustný pro režim, a dneska vlastně taky je spousta takzvaných mantinelů a vlastně ten systém jako řekne, no ale to je na tom orgánu, aby to posoudil, jestli to spadá do té a té kategorie, nic přesně vlastně není definováno, jo, každý si de facto může potom říct, ale vy jste to mysleli takhle, že budete podporovat nějakou tu, že podporujete toho zlýho Putina a tak dále, jo, takže o to je to horší, že vlastně člověk dneska ani neví, co vlastně může říct a co říct nemůže. Ano, je to pravda. A možná my bychom mohli, Martine, ano, abyste vážení posluchači slyšeli, co říkal soudce Hübner, abyste to slyšeli na vlastní uši. A hlavně ta zvůle, která tam byla ta, představte si, že nám byla přisknuta i osvětimská lež. Prostě to už bylo tak vyhrocený, tak nesmyslně, absurdně. To bylo naprosto absurdní divadlo. Tak jenom, aby jsme se vrátili do té doby, co vlastně teda se tam museli zažívat, i Vladimírovo vystoupení tam, co říkal panu soudci, který mu odebral slovo, a no, poslechněte si to sami. To myslím, že stojí za to. Jasně, takže já... Počkejte. Vážený soude, četl jste tady, pane soudce, vyjádřením pana historika Koukala, a veškerá jeho argumentace spočívala v materiálech vzešlých po 90. roce minulého století. On necitoval ani a nezajímal se ani o jediný materiál, který byl datově blíž k té události. Vůbec se tady nezmínil u tohoto soudu zatím. Velmi důležitý spis máme ho k dispozici, pana profesora doktora Františka Hájka, který byl jedním z těch, kteří museli pod nátlakem německých nacistů podepsat protokol o exhumace Katyně okamžitě po květnu 45, jako předseda lékařského koncilia svolal do Prahy lékařské koncilium, bylo to myslím v červenci roku 45, kde seznámil podle svých podrobností poznámek o faktech, které jako patolog, evropsky uznávaný patolog, které získal a nesměl je publikovat tehdy, nesměl je uvést, protože už by se nikdy podobně jako jeden maďarský kolega nevrátil. Ten se ztratil beze stopy. Takže pan profesor Hájek napsal potom publikaci Důkazy katinské. Pane Čalky, já do toho skočím, jak jsem vám to říkal na minulém hlavním vyšení. My tady nebudeme prokazovat Katyn. Proč mě zajímá soudní teda? Soudím vás o diskuzi. Mě zajímá ta diskuze. Ne Katyn. Ale ta diskuze spolu. Ta diskuze, pane Šekře, dobře se napíle. Ta diskuze vychází ze všech materiálů. Ze všech materiálů. To znamená i z materiálů před 89. 90. rokem. A tady pan profesor Háje, uznávaný patolog evropský, tam jasně říkal... Kdyby ho měli v rukou STB, by ho měl možná v rukou KGB, a on pod tím... Ale přece to myslíte vážit tuhle politiku. Samozřejmě, já žádnou politiku tohle nebo o Katyni nemám vést, ale tady to nestojí. Vyjádřte si té listině, jinak vám odejmu slovo. V 45. roce bylo SCV. Tak to stačí všechno. K té listině pan Vykoukal. Pan Vykoukal je jasně zaměřený. Není to objektivní, je to blábol, protože si bere v potaz pouze ty materiály, které se hodí v současné době. A nebere nikdy v potaz ty materiály. A jinak, co se týče toho soudu, když byste se poslechli, tak já nevím, co tady dělám, když já jsem tady nikdy nespochybnil ani válečný zločin, nikdy jsem nespochybnil ani Katyň, jako oběti té Katyně, naopak. Jenom jsme se bavili o nových faktech.
skutečně. A takto jsem tady souzen a budu zřejmě, jak jsem viděl tu nonverbální konverzaci mezi přítomnými, tak budu zřejmě odsouzen. Děkuji za slovo. Takže jsme tady zpátky. Slyšeli jste to, co říkal pan soudce Hübner. To bylo opravdu, co mi to přišlo, jako konspirace. No právě, to je takový to, nebylo založený, nebo mohl, nebo ano, tomhle, ano. Asi, jo, asi si vzpomenem a tak dále. Mně to přijde opravdu jako neprofesionální. Já si myslím, že teda samosoudce Tomáš Hübner by si teda měl nastudovat fakta, aby teda věděl, jaké tajné služby byly v té době v Rusku a ne prostě tam něco vařit z vody. No to mi přijde jako fake news. Proč by to dělal? Úkol byl splněn. Tak ano, asi. Dostat Kapala. Přesně tak, no a dostat i ty ostatní samozřejmě, Pepíka Skálu, pana Václavíka a Svobodné rádio pěkně potrestat. Jak říkal Bob Kartous, přece není důležité, co je pravda. Důležité je na čem je společenský konsenzus. Ano, současný narrativ. Ano. Tak, pane Skalo, co vy na to? Tak já jsem to dostal do sluchátek, tak já jsem to neslyšel. Ve sluchácích to mělo takový jako echa, ale já doufám, že posluchači to slyšeli. Jenom věří, protože mohlo by je to jinak odradit, ale možná to bylo dáno opravdu jenom do mých sluchátek. Ale já si pamatuju samozřejmě, co se u toho soudu odehrávalo. Takže tam, a to ty, Soňo, říkáš, a my to máme ve svých dovoláních a odvoláních, ty rozsudky tvrdí něco, co se o nás, o našich výrocích, co se v soudní síni, respektive v tom rozhlasovém pořadu, vůbec neodehrálo. A to je opravdu napováženou. Mm-hmm. Jestli soud může vkládat do úst účastníkům pořadu, který byl přehrán v té soudní síni, na to bychom trvali, a soudce má tu, nevím, jak to nazvat slušně, odvahu teda, dobře, tvrdit, že jsme tam říkali něco, co jsme prokazatelně neřekli, a všichni to v tom sále slyšeli z té soudní síni, to už je opravdu přes všechny čáry. Já jsem tam přeci řekl, že jsem připraven doložit každou větu, doslova každou větu, seriózními zdroji. Ať mi tu šanci dá. On mi nedal. On nám nedovolil projednat jediný z důkazů obhajoby. Ani jeden. Ano. Ani jeden. Ten spis pana profesora Hájka samozřejmě jedním z nich. A já jsem se přeci ptal soudce, pane předsedo, má snad obžaloba opravdu v rukou, pokud je o soudně patologický závěr nebo nález, lejstro sepsané plukovníkem teroristické SS? Jenom to máte? Máte ještě něco jiného? Mlčel. Tak jsem se zeptal znovu, dobře, tak chci se zeptat takto. Máte snad jiný nález seriózního soudního patologa, který by nebyl spjat, spřažen s nacistickou, totalitní, teroristickou, bestiální prostě strukturou? Na to taky neodpověděl. Oni nic takového nemají totiž. Nejistě. Oni nemají. Jo? No a pochopitelně, že nemohli dovolit projednat takové důkazy obhajoby, jako třeba znalecké posudky dokládající, že ta celá ta takzvaná korespondence mezi Stalinem a Beriou o tom, že chtějí zabít 20 000 polských důstojníků dokonce a tak dále, byla vyrobena technikou známou až od 70. let. A to přitom mají to korespondenci z roku 1940. V tomto vyprávění mohli pokračovat ještě dlouho. Budeme, Soňo, bojovat dál, když teď nemůže Vladimír, budeš bojovat ty. Velice si toho vážím. Pojďme dál prostě, protože určitě. Veřejnost se musí dozvědět, ty se o to zasloužíš prostě, jak to bylo ve skutečnosti. A možná, že jednou se budeme moct zeptat i na to, jestli skutečně soudce smí lidi urážet. On nás uráže. On nás vysloveně urážel, myslím, jo. A já jsem si říkal, jestli, jak by to bylo, kdybych teď šel jako k soudu a dožadoval bych se tedy žalobou na proti nadsti utráčství, nebo jak, tak to, zatím jsem to neudělal. Já nevím, možná se to někdy stane, protože soudce musí být příkladem přeci určitého jednání, dodržování určitých norem právních, morálních a tak dále. Nezávislý soudce. Tak, co se odehrálo v soudní síni,
bylo popřením spousty prostě těchto věcí. Já to nechci dál rozvádět. Mě by určitě ne. Trestu, tak nechme to být. Jako. Potom si to pak... Možná... Někdy to třeba ještě probereme a třeba úplně z jiného úhlu. Možná, třeba se nám to podaří. Já bych ještě to vstoupil. Možná by tam je ještě zajímavý moment o tom, jak je potřeba ty odsouzené hlídat jako těžké zločince. To je teda opravdu... Já myslím, že bychom teda v rámci... To je to urážení. Úplnosti v tom mohli pustit, aby nikdo neřekl, no tak oni si tam něco vymýšlej, no tak jako, já si myslím, že by to tady mělo zaznít. Dobře, a tím uděláme tečku. Ano, ano. Jo, to není naším hlavním tématem dneska. Dneska, dobře. No a u zkušební doby. Tam mi naprosto není žádná sebereflexe. Obžalovaní si absolutně neuvědomí, že by udělali něco špatně. Z toho důvodu podle soudu bude třeba po delší dobu sledovat, zda budou vést řádný život. Je tam značné nebezpečí recidivy. Proto byla stanovena maximální zkušební doba 5 let. Navíc velice výchovné u spolku bude, pokud ten rozsudek uveřejní na svých stránkách, aby třeba svým posluchačům a sympatizantům ukázal, že bylo něco špatně, když si to možná nemyslí. Takže tolik asi k odůvodnění proti rozsudku, lze podat odvolání. Tady zpátky. A tak... O, to ani nemá cenu. Jestli tento muž si troufá hodnotit, jestli jsme způsobili a bezúhodní nebo nejsme. Přesně. Já jsem mu tam mimo jiné řekl, že mám radikálně odlišný názor na spoustu věcí a objížděl jsem s ním celý svět ve docela významné funkci a bez diplomatického pasu jen tak mimochodem. A nikdy se mi nikde nestalo, že by za moje polemické názory prostě k jakémusi dobovému mainstreamu mě úřady kterékoliv země, a dokonce zemí, které sotva lze označit za buchy jak demokratické, popotahovali. A dokonce, že by si troufli vůči mě uplatnit trestní zákoník. To se mi stalo poprvé až v nynější České republice, která se vydává za vitrínu demokracie. To je teda paradox. On to vyslechl, no a to s ním nepohnulo nic. To no, samozřejmě. Pojďme dále. To ano, rozsudek byl předem daný. Mimochodem, všichni jsme viděli, že ta přestávka, že jo, která trvala asi 4 hodiny, no. A po ní asi 8-stránkový dokument ano. Nám tam přečetl, no tak to očividně nemohl být závěr z toho té procedury v soudní síni. O to byl napsaný dopředu, prostě ani to neskrýval. Jo. I to bylo zajímavým, jak si... Nebo součástí koloritu. No, 20 tak, minut to četl. Po 10-minutové přestávce. Tak je to vypovídající. Dobře. Pojďme dále. Jdeme dál. Tak podíváme se na to téma, které jsme avizovali, a sice financování světových válek. Pepíčku, když se podíváme do historie, tak vždycky před každou válkou je nějaký vývoj ekonomiky. Většinou jsou tam předzvěstí krize, které předcházejí pak tomu zlomu té války. To bylo jak před první světovou válkou, tak se podíváme i teda na druhou světovou válku. Tam byla ekonomická krize, to byl 29. rok, v černý pátek. Ta ekonomika souvisí s tím vývojem. Jak ty se na to díváš? Jak vlastně vznikají peníze na války? Kde se vemou ty peníze? Prosím. Tak to je téma košaté a určitě z něj dneska ukousneme jenom nějaký díl. Můžeme se k tomu třeba někdy vrátit. Dobře. Velký teoretik vojenství a vále Karl von Clausewitz ve své knížce Vom Kriege o válce, říká, že války jsou pokračováním politiky jinými prostředky. Ta věta je klasická a vyjadřuje velice důležitou věc. A ty máš svatou pravdu, Soňo, že ve finále prapříčinami, prazdroji toho, co vede k válkám, jsou nějaké ekonomické tu problémy a tu motivy. A to většinou bývá prostě nějak pospojováno. Na přelomu 19. a 20. století, tedy v předvečer první světové války, ty klíčové mocnosti narazily na to, že už neměli kam dál expandovat, protože si rozdělili svět, v podstatě celý ten takzvaný dnešní třetí svět, a zjistili, že mají odbytové a jiné problémy, chtěli se porvat i o suroviny, a že chtějí přerozdělit
řekl bych, svoji moc nad okolním světem. Z toho se v podstatě zrodila první světová válka. Když Masaryk ve své světové revoluci, známém to spise tlustém, popisoval, oč šlo za první světové války, tak tady podle mého soudu se povznesl do takových trošku jaksi velmi osvícených a zároveň tak trošku růžových, nebo ne růžových, ale ne, no prostě od podstaty věci malinko utíkající formulací, ano. V tom smyslu, že to byla, že to byl střet mezi demokraciemi a autokraciemi, respektive demokraciemi a dokonce teokraciemi a tak dále. Edvard Beneš, jeho věrný souputník a pravá ruka, tak bych další významný činitel náš, po letech tento pohled velice zajímavě přehodnotil a já vám přečtu citát z jeho knihy Demokracie dnes a zítra, kterou vydal poprvé v roce 1942 v londýnském exilu a vyšla po válce, je to skvělý spis, vřele každému doporučuji, a on tu říká, že rozvoj kapitalismu vyvolal v politický život čtvrtý stav dělníka a malého rolníka a položil otázku, jak umožnit účast v novém sociálním řádu evropském nejširším vrstvám lidovým všech kategorií. Ale tomu bránila třídní stranická osobní sobeckost vládnoucích kruhů a to došlo až prostě, i toto došlo až do první světové války. On tu říká, po této stránce daleko správnější byla a je koncepce první světové války, jaký vykládali ortodoxní socialisté i komunisté. Pro ty světová válka byla s obou stran válkou kapitalistickou a imperialistickou, bojem o kolonie, o ovládnutí světových trhů, hospodářských zdrojů střední Evropy, přední Asie a severní Ameriky. A teď to prostě rozvídal. Ano, to se stalo a skončilo to, jak víme, tím, že jeden z těch bloků prostě nakonec porazil to německo-rakouské prostě... Trojblok a trojdohoda. Ta trojdohoda porazila ten trojblok a dala mu velmi tvrdé prostě versajské podmínky, ano. Které se vymstily. Ale ještě předtím mi dovol poznámku k tomu, jak to bylo uvnitř té trojdohody. Ruskému carovi Británie a Francie slíbili, že na konci první světové války si může vzít Dardanely a Bospor. Ale nikdy to nemysleli vážně. Byla to vábnička, na kterou ho prostě jako načapali, on tomu věřil. Rok poté, co mu tento slib dali, tak se dokonce písemným ujednáním dohodli o tom, že to nikdy neudělají. A tady ekonomickým cílem války bylo dokonce i vůči spojenci zvanému Rusko ho dostat do kolen, nechat ho vykrvácet co do lidských zdrojů a zahnat ho do velkých dluhů, protože aby ruské imperium mohlo vést válku proti Rakousku a Německu hlavně a tak dále, tak se jaksi potřebovalo, nebo muselo se zadlužovat u britských, francouzských a zčásti amerických bankéřů a plán byl jednoduchý. Dohnat to tak daleko, že až prostě ten konflikt skončí, tak ti věřitelé přijdou a řeknou tak, splácet a nemáte čím dobře a v podstatě rozparcelovat to Rusko do několika závislých území, které každé z nich by bylo podřízeno těm mocnostem, těm západním mocnostem. Oni tam ovládali bankovnictví, oni tam ovládali logistiku, oni tam ovládali veškerou, nebo ne veškerou, velkou část potravinového výkupu a distribuce a tak dále a v podstatě to Rusko jako ovládne. Čili a trhy s ropou. A tak tehdy ropa tam ještě jaksi nebyla tak významnou položkou, byla hlavně kolem Kaspického moře, to se vyvinulo časem, ale máš pravdu, i to hrálo svoji roli. Rusko bylo tehdy obilnící z velké části, taky ruská říše, ano. Přestože domácí obyvatelstvo často bylo na hraně hladomoru a hladomoru tam proběhlo mnoho za cara, tak se zároveň prostě obilí vyváželo i na západ. No a jak říkáš správně, přišlo poválečné období, respektive mezi první a druhou světovou válkou a došlo zákonitě k velké ekonomické krizi, která propukla oním černým pátkem na New Yorkské burze. No a teď se to rozvinulo z ekonomického hlediska do několika pozoruhodných trajektorií. Tou první bylo to, co se odehrálo v nacistickém Německu, respektive v Německu, tak, kde zdecimování životních podmínek
značné části německé populace dostoupila takového stupně, že veškeré liberálně a jinak prostě aspoň formálně demokratické politické proudy byly vytlačeny nacistickou partají, která přišla s velice rázným, řekl bych, programem překonání prostě toho všeho a do značné míry i těm zbídačeným lidem určité východisko nabídla, dala jim práci byť za často nuzných podmínek, začala stavět dálnice a všelijaké jiné projekty prostě, které lidi zaměstnali a teda. A na, zároveň, zejména v té anglofonní části ve Spojených státech a v Británii, se zrodil plán toho všeho využít, to se dneska neříká nahlas. Německo se stalo mocností a vojenským válečnickým monstrem ne pouze za peníze německého kapitálu. Ne, ne. Z velké části to byly investice anglosaského kapitálu, který napumpoval obrovské prostředky prostě v podstatě do i proměny Německa v jaksi, nacistické, teroristické, totalitní, agresivní monstrum a vydělával na tom těžké peníze. Německo se dostalo do dluhové pasti a toho Hitlera v podstatě donutilo k tomu, nebo nejen to, ale urychlil jeho plány agrese na Osten, protože jinak by musel splácet z vlastního a on se domníval, že se domůže ke zdrojům, které mu umožní ty dluhy prostě vůči zahraničním bankéřům a dalším splácet. V Německu byly neuvěřitelně dlouhé prsty například amerického kapitálu, v rafinériích, v automobilkách a v dalších průmyslových kapacitách, kdy, a to dneska to někteří nechtějí slyšet, ti pánové se pak scházeli ve Švýcarsku, jak z nacistického Německa, tak ze Spojených států a z Británie, a tam na bázi té, ona má zkratku jako jistá bezpečnostní česká agentura, teďko BIS, tedy Banka pro vzájemné vyúčtování, tak tam prostě se dělili o dividendy z velkých kšeftů uvnitř nacistické německé ekonomiky. Henry Ford byl velký stoupenec nacismu, vydal knihu Mezinárodní žid už ve 20. letech a těchto příběhů bych mohl vyprávět prostě desítky, ale to bychom zaplnili celý pořad těmito příběhy. Takže možná pro počátek aspoň tak. Z toho vyplývá, odkud ty peníze byly. No, je to jasné. Jestli můžu, jenom takovou vsuvku, tak je bohužel smutné, že Henry Ford je na alternativě vždy jako adorován, neprávem, podle mého názoru. No, ono asi... Původní Henry Ford, tu snad pro boha, ne? No, opravdu? No, mám takový dom, že tam jsou takové ty, takové ty snahy objevovat. Nevím. Tak to nevím. Pokud, tak je to teda velký omyl. Ano, je to tak. Velký. On byl příznivcem a podporovatelem skutečně Hitlera. Je to tak. Ve velkém se scházeli a dávali si metály navzájem a tak dále. Já mám před sebou, Soňo, knížku, kterou doporučím. Dva tituly třeba, které myslím si, že obohatí naše posluchače. Ano. Ta knížka vyšla, myslím, loni, jestli se nepletu, a napsal ji belgický autor, letos vyšla, belgický autor, který žije v Kanadě, jmenuje se Jacques Pauwels, psáno Pauwel s dvojitým V, a jmenuje se Mýtus dobré války, Amerika ve druhé světové válce. A tady se na 320 stránkách člověk dočte úplně jiný příběh amerického angažmá v první i druhé světové válce a dokonce po ní, ve studené válce a tak dále, co tím ty takzvané elity Spojených států sledovaly. Tady se dočte, že dlouho byl Hitler pro většinu amerického kapitálu jaksi velice pozitivně jaksi vyznívající postavou, že s ním spojovali spoustu svých nadějí. A víš, co změnilo jejich pohled? To je velmi zvláštní, pro někoho možná objevné. Teprve když Hitler zahájil agresi proti Británii, tak Británie potřebovala velké peníze půjčit ze Spojených států. To byl ten lend-lease, který začínal ve vztahu Británie a pak byl rozšířený na Sovětský svaz. Smlouva o půjčce a pronájmu. A v tu chvíli se většina amerického kapitálu uvědomila, že je pro ně velmi výhodné
zadlužit Británii a držet jí potom v hrsti prostě až ta válka skončí, což se přesně stalo. Británie přišla o svou ekonomickou suverenitu, přišla o drtivou většinu svých kolonií. Jo? Británii, respektive Spojené státy, vytlačili třeba v Latinské Americe z většinu vlivových prostě zón, které tam měly a tak dále. Čili tam nejenom, že jde o jaksi zisky z války proti někomu, tam jde dokonce o zisky z problémů spojenců. A to je třeba osa vzájemného vztahu mezi Spojenými státy a Británií v předvečer druhé světové války a v jejím průběhu na jejím konci. Je to tak, že de facto bankéři, to jsou ty rodiny, zároveň financovali jak Hitlera, tak de facto i tu druhou stranu. Podle toho, oni potřebují vydělávat za každou cenu, že? Peníze na prvním místě, takže vlastně podporují svými zbraněmi a svými penězmi podporují obě dvě strany válčící proti sobě. Je to tak. A já ještě, když dovolíš, tady předestřu trošku z jiné knihy, která česky nevyšla a já s autorkou budu komunikovat, je to francouzská historička, zda by nám neumožnila za nějakých výhodných ekonomických podmínek vydat český překlad její knihy. Ta knížka má chytlavý název Kořeny Marshallova plánu, mýtus o americké v úvozovkách pomoci. Napsala to Annie Lacroix-Reese, což je dáma už v letech důstojných, 75 její nebo 6, léta prostě špičková historička. A ona tu rozbíjí mýtus o tom, že Marshallův plán byl nějaký nezištný kousek, kterým nám prostě v Evropě chtěli pomoct ze Spojených států. Což je velmi pěkné v České republice číst, protože tady slýcháte ty výčitky, že jako někdo nám zakázal přijmout ten Marshallův plán. Kdybychom ho přijali, tak bychom, jak bychom se dobře měli. A Annie Lacroix-Reese říká, ne, tak cílem Marshallova plánu, budu citovat pár jejich myšlenek, nebyl nezištný dar. Měl dobít evropský trh pro americký export a investiční kapitál. Navázat na americké dobytí Havaje, Kuby, Portorika a Filipín už před minulém století. A právě apetit na cizí zisk, nebo zisk cizího, píše Annie Lacroix-Reese, přitáhl Spojené státy už do první světové války. Vstoupili do ní až v roce 17, to je notoricky známo, nechali dlouho krvácet ostatní, a ona říká, aby zabránili porážce Británie a ta mohla splácet obrovské částky, které si půjčilo od amerických bank na nákup dodávek od amerických průmyslníků. No, už tehdy, já jsem to předtím vysvětloval v souvislosti s druhou světovou válkou, ale už tehdy v souvislosti s tou první, Amerika donutila Británii stáhnout většinu investic z Latinské Ameriky. A dobře, Marshallův plán byl přijat až po válce, ale Annie Lacroix-Reese popisuje, jak Spojené státy jednaly ve vztahu třeba k její vlastní zemi, k Francii, která, jak známo, byla okupována Hitlerem, prohrála válku, kromě té části, které ovládali přímo Němci, tak tam byl ten vyšistický režim, vedený prostě Marshallem Petainem. Tak, a když se generál de Gaulle dal dohromady s dalšími některými činiteli a přidali se k němu i mnozí vyšističtí pohlaváři, když viděli, že prostě Hitler s Hitlerem to jde jako z kopce, tak vyrazili do Spojených států. Mimochodem ti krasavci, které dneska velebí Evropská unie, jako Jean Monnet a Léon Blum, a tam jednali o vzájemných ekonomických vztazích a upsali se Spojeným státům na naprosto nerovnoprávné jaksi podmínky vzájemných vztahů. Ty potom vyvrcholili až s tím Marshallovým plánem a teď možná budu lecko šokovat. Představ si, že součástí toho ujednání bylo například to, že Francie nebude nikdy vymáhat žádné reparace od Německa. Proč? Protože americký kapitál z oslabené Německo, znovu oslabené druhou světovou válkou, potřeboval jako hřiště, do kterého se vlomí ještě víc. A v podstatě okupuje ekonomicky výraznou část kapacit Německa a změní ho prostě
v evropské svoje přednosti a tak dále a tak dále. Je dobré číst podobné texty od západních autorů, kdyby to napsal někdo z nás, tak se na nás vrhnou tady, co jsme si to dovolili prostě tady jako jistě sepisovat, že by znovu by nás nějaký soudce H pozval prostě asi do soudní síň, ale když to píše francouzská historička, no tak může si ukousat nechty takový soudce ve Francii, je to povoleno, no tak asi tak. Já bych možná ještě jenom malinko do toho tak vnikla, pakliže se někdo diví, že Maledivy jsou, že si je nárokuje Velká Británie, tak to je vlastně důsledek toho vlivu, který přestal tam fungovat, jak byli vytlačeni vlastně z tady toho prostředí, tak tam ty Maledivy ještě stále se o ně bojovalo také, takže to je vlastně takový důsledek toho rozprostření vlivu Velké Británie, Commonwealthu, právě tady do těch míst Jižní Ameriky. Tak. No a když se přeneseme, Soňo, do dneška, každé srovnání vždycky v něčem trošku kulhá, ale zároveň jsou některé prvky, které se opakují velice tvrdošíně. Jaká je ekonomická povaha toho tlaku zpoza Atlantického oceánu na Evropu, aby se dostala do co nejostřejší konfrontace s východní velmocí zvanou Ruská federace. No přeci každý soudný člověk vidí, že ta podpora za každou cenu jaksi války vedené na té ukrajinské frontě má přes ten sankční režimy a výbuchy plynovodů a podmořských atd. Vést k vážnému ekonomickému oslabení Evropy, k její deindustrializaci, k přesunu stále větší části evropských výrobních i dalších kapacit prostě mimo Evropu, ať už do zemí s velmi lacinou prací, někde v jihovýchodní Asii třeba, ale z velké části i do Spojených států. Jo, to všechno, to jsou salvy do vlastních nohou, co prostě dělá Evropská komise, co dělají vlády typu Fialovi a tak dále, kdy fanaticky podporují zdánlivě ušlechtilou politiku zahraniční velmoci. Známe kontext a nebudeme to rozvíjet, protože rozvíjet některé názory na jistá témata je trestné u nás, tak se tomu vyhneme a budeme se o tom bavit naplno, až to trestné nebude, což ta doba jistě přijde. Ale nelze popřít prostě devastující destruktivní, neuvěřitelně destruktivní důsledky této politiky pro Evropu samotnou, kterou kritizují i špičkoví průmyslníci a bankéři Německa, Francie a podobně. Nicméně vlády těchto zemí postupují tak, jak postupují, a Evropská komise postupuje tak, jak postupuje, a následky pro Evropu budou ničivé. Takže formálně na oko jde o válku za svobodnou Ukrajinu, jak to říkají oni. Ale ty důsledky jsou fatální. Ve finále prostě jde o rány prostě do vazu evropské ekonomice, evropské společnosti, evropské populaci a tak dále. No, já bych, jestli můžu malinko, jenom ti řeknu ty důsledky, o kterých jsi mluvil, tak třeba teď gigant, že jo, průmyslu v Evropě, Německo, má propad v té druhém čtvrtletí letošního roku o žádná celá jedna desetina, co se týká průmyslového, vlastně produkce průmyslové. Takže tady jasný důkaz toho, jak Německo ztrácí a jak to, že vlastně tam nejsou žádné investiční popudy, že se vlastně ta ekonomika jenom spoléhá na nějaký obrat, na trhy ve své zemi, tak díky tomu, že se neinvestuje, že odcházejí firmy do Ameriky, tak vlastně je tam ten pokles toho výroby průmyslu. Až má to opravdu a Česká republika tím bude trpět dvojnásob, protože my jsme takový nesvéprávný přívěsek z velké části německého průmyslu, jakýsi subalterní subdodavatel, jim jsme se stali proměnou ze země, která byla suverénním hráčem v Champions League prostě světového průmyslu, světových průmyslových trhů. A máš svatou pravdu, že tak to je, a teď jsem si skočil do myšlenky. Orientace, já se ti omlouvám, orientace vlastně...
na to Německo vlastně teď se bude sklízet. Máš pravdu, ta bude prostě drastická a já si vzpomenu časem. Měl jsem nápad v hlavě a teď jsem si ho vypudil jinou myšlenkou, to se občas stává. Takže povídejme dále. To se teda hrozně omlouvám, nechám tě příště dokončit nit a nebudu ti přetrhávat. takže u těch různých sankcí a tak dále, to jak a smlouvy, jak se nedodržují, Maršálův plán, který lidé tady u nás si představovali, že to bude Eldorado a budou padat pečené holuby do huby, když to teda řeknu takhle lidově, tak vlastně ty jsi zmiňoval tu historičku francouzskou, ta to tam jasně popsala, že to všechno byl účel Spojených států opět si tady udělat drápek v Evropě a využívat toho ve svůj prospěch. A možná bych teď i navázala na 90. léta, na naše politiky, kteří neustále říkali investice, investoři ze zahraničí a tak dále. A vlastně všechny trhy, co se týká obchodních řetězců a tak dále, to všechno obsadili cizí korporace. A tady vlastně zůstává strašně malý prostor pro naše firmy a tak dále, které jsou de facto těmi korporacemi vydírány. Takže vidíme, že pakliže někdo někde investuje, tak je to z toho důvodu, že na tom chce vydělávat. Já bych jenom ještě řekl, jestli můžu, je naprosto iluzorní, když tady říkali všichni, že po roce 89 se všechny ty technologické možnosti otevřely a jak jsme byli najednou na špici. Ne, my jsme dlouhodobě zaostávali, třeba v technologických věcech, a zaostáváme i dnes. Takže jaká prosperita? Mm-hmm. Dneska není jaksi v módě uvádět pravdu o tom, co všechno dokázal průmysl, a nejenom průmysl předlistopadového Československa. Ale my jsme ve světovém žebříčku byli nepoměrně výš, než jsme dneska. My jsme byli takzvaně finalizující ekonomikou, to znamená, že jsme vyráběli investiční celky, přes 40 tisíc traktorů jenom v Zetoru, který právě končí, přes 15 tisíc luxusních do těžkých terénů Tatrovek, prostě vzduchem chlazených z Kopřivnice, dneska tam dělají snad do tisíce kusů. Mohli dávat dlouhý výčet. Ano, určitě, všeho, celý seznam. Z čeho nezůstalo téměř nic. Vy jste, říkáte si Kladno, stanice, dovol mi připomenout, co něho, Poldovku Kladnickou. Jasně, ano. To byl luxusní podnik, ano. Zaměstnávající tisíce lidí za velmi kvalitních prostě produkci z vysoce kvalifikovaných lidí a tak dále. Byl to jeden ze tří podniků na celém světě schopných vyrábět tu hodnotný, nejušlechtilejší, jak se tomu říká, ocel pro ty nejspecifičtější důvody. A dneska, když jedeš okolo, tak víš, jak to vypadá. Porůstá to tam travou a v nějaké jedné tam budově z těch mnoha, tam co si jako nějaká mikrovýroba čehosi, pokud se tam něco nezměnilo, pokud jim tak nezměnilo. To je, řekl bych, básníková kapka Rosy, pokud je o vníše vidět celý zvrat ekonomický, který u nás nastal po roce 1990. A já, když dovolíš, tak připomenu ještě dvě čísla, která by lidé měli znát, protože jsou utajována. Víš, kdy se česká ekonomika dostala, pokud je o HDP, na úroveň konce 80. let? To je to nejutajovanější číslo. V roce 2004, to znamená za 15 let. To je největší propad naší ekonomiky v míru. V míru prostě. Jo. To se nikdy nic takového nestalo. A za druhý, kdyby to už to teda chtěli rozprodávat, to, co bylo naší kolektivní investicí, všechny ty podniky a další kapacity, kdyby to prodávali seriózně, tak velmi moudrý muž, který už bohužel nežije, František Nevařil, což byl šéf ekonomických poradců několika předsedů vlády u nás, tak spočítal, že kdyby se prodávali, kdyby se ty podniky prodávali seriózně, a ne pod cenou, a ne tak, jak se to dělo, tak by každý český občan, tehdy československý ještě, musel obdržet v tehdejších korunách
na svůj účet kolem 5 milionů tehdejších korun. Co to bylo za peníze tehdy? Představ si, že bys měla 5 milionů, Vladimír by měl další 5 milionů, Martin by měl další 5 milionů, by se měli 15 milionů. A vzpomínáš si, kolik kolik vynášel takový kvazi spořící účet v 80. letech u Československé státní spořitelny. Vzpomínáš si? Nevím, kolik to bylo procent. Když si rok nešáhla na peníze, ano, 4%. Ano. Nezdaněná 4% při téměř nulové inflaci. To všechno jsou fakta, která dneska ti nikdo neřekne, protože jsou děsivou obžalobou toho, co se odehrává posledních 35 let v české ekonomice. Já jsem ten poslední, kdo by přikrašloval z doby před listopadem i věci, které jaksi byly určitou vanou na kráse. Znali jsme je velmi dobře. My, co jsme se tím zabývali, tak jsme je znali mnohem lépe než dnešní jaksi šmoci z médií, prostě těch mainstreamových. Ale to nic nemůže změnit na faktu, že platí tato čísla. Jo, tato čísla. Takže vidím, že je doba na přestávku. Tak no, fakt ta musí být zamlčována, to tak, jako je v tom případě. Jak to říká hezky Ivan Vyskočil, který byl tež velmi kritický před listopadovým období a dneska je náš velký spojenec, herec Ivan Vyskočil. Jasně, tady taky vystupoval. Tak, Ivan má jednu z mnoha hezkých myšlenek, říká, proč naší generaci tak strašně nenávidějí? No, protože ona pamatuje. Jí se nedá některé věci nakukat prostě. To je velmi správná myšlenka. Ano. Proto musely být vykopány generační příkopy. Tak, tak. Aby ti mladí neposlouchali ty, tak, kteří něco zažili, mají zkušenosti a vědí, co vypadalo. Jo? Tak. Ta manipulace, která tady je všude, tak samozřejmě, že se dotýká hlavně těch mladých tak, aby nevěděli, jaká vlastně tady bije. Pepíšku, my jsme se dostali do poloviny pořadu, správně jsi to říkal. Dáme si teď 4 hodiny přestávky, vrátíme se, budeme pokračovat. A nebudu se odpojovat a vrátím se ve čtvrtí. Dobře, tak takže se těšíme. Vážení posluchači, za 4 hodiny jsme zpátky. Ano. Ono být
či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý, či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout. Nenech uniknout. Osud do rukou vem, ránu splácej ranou. A zlou zlou! Vidíš to teď hodně černě, jak ty sánech kudlu měl. Nečekej, že ti pomůžou, každej radši zapomněl. Nezve, staň, osud do rukou vem, ránu splácej ranou. A zlozlem tak staň, a ti, dokud sil neubývá od zrození světa, je silnej, přežívá. Je silnej, přežívá. Budou. Proč bys měl cít přikázání zlo odpátem jen dobrem? S lidma se totiž kamaráde podobným nedohodnem. Světu vládne jenom slova, násilí a předvázka. Každý máme sklony vraha a to není urážka. Jestli budeš velký dobrák, necháš si líbit všechno, tak to tedy hochu zlatej, budeš mít tady peklo! Nezve, staň, osud do rukou vem, ránu splácej ranou. We'll be right back.
se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost z nemocní se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akurát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Jenom se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost zleností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem, otázky po věky věku stále stejné. Proč je svět tak, jak je, proč v něm zvůle panuje, řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč je láska zakletá? Proč je pravda prokletá a proč hrdě zlo prapor svůj přijímá? Proč je nám lží kázáno, proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám. Já se ptám. Proč ti, kdo zemi spravují, proč se nepravostí obcují? A proč lidem brání v rozhodnutích? Proč diktuje šmejdů řád? Proč nás nutí práv se vzdát? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč jako už tolikrát, proč se bytí máme bát a proč světem někdo jak chce točí? Proč není život ve bezpečí? Tak. Jsme tady zpátky, v druhé polovině pořadu. Voláme Pepíčka Skálu. Pepíčku, slyšíš nás?
Slyším vás velmi dobře, Soňo. Skvělý. Takže můžeme navázat vlastně na tu první hodinu, kterou jsme vysílali, a kdy jsme se věnovali financování světových válek. Jestli chceš, Pepíčku, ještě něco říct k druhé světové válce, jestli tak, něco máš tak určitě jinak. Určitě rád, podívej, ta celá ta konstrukce smluv o půjčce a pronajmu byla samozřejmě velmi kořistnickým plánem. Z jedné strany, a to nikdo nepopírá, pomohla Británii zejména a Sovětskému svazu také ustát ekonomický, řekl bych, rozměr boje proti nacistické agresi. To je pravda. Už jsme si řekli, ale v první části pořadu, že nacistická agrese žel se opírala i o nemalé kapacity vzniklé za účasti amerického a z části britského kapitálu. A to dokonce nejenom před rokem 1933. To bych ještě pochopil, že tam někdo investoval předtím a pak třeba jako nějak umrtvil svoji účast v těch kapacitách, nebo nějak se zasloužil by se o to, že by nemohli tak efektivně napomáhat nacistické agresi a nacistickému teroru a teroru v koncentračních táborech a tak dále. Ne, tady to bylo obráceně, nikdo nic neomezoval, přestože ve Spojených státech byl zákon zakazující spolupráci, jak si s nepřítelem, měl specifický název, ale dokonce se nově investovalo do celé řady těch kapacit i po roce 1933. Takže například pohonné hmoty nacistického Wehrmachtu pocházely nemalou měrou z rafinerií, které prostě byly za účasti špiček amerického kapitálu. Shodou okolností významnou roli z německé strany tam se hrál jeden z předků pozdějšího německého kancléře Gerharda Schrödera, jo, který se dneska chová relativně jaksi střízlivě a tak dále. A pokud je o tu vazbu na ten Sovětský svaz, tak dneska se můžeš dočíst mnohdy, že vlastně bez té americké pomoci by se Sovětský svaz zhroutil a že vlastně to vyhráli americké peníze, americké zbraně, americké všecko a ty Rusové k tomu jako se přifařili nějak muži a ženami v uniformách. No tak to samozřejmě není. Je pravdou a nemá cenu to popírat, že v některých položkách ty americké dodávky byly docela významnou pomocí pro Sovětský svaz. Uvedu příklad dalekohledy a optika všeho druhu. Na počátku války byl obrovský nepoměr mezi Wehrmachtem a Rudou armádou v tom, že ve Wehrmachtu měli dalekohled mnohdy 2-3 lidé v četě. V sovětském armádě první měsíce a i roky války to bylo tak, že ten dalekohled měl možná velitel roty. A na těch pláních dlouhých prostě v Rusku a nejenom pláních, pochopitelně kdo vidí do dálky a kdo nevidí do dálky, to je obrovský rozdíl, takže to nepochybně byl handicap a je pravda, že americké dodávky v tomto směru prostě pomohly. Dodali spoustu pohonných hmot také, to je pravda. Dodali třeba na 500 000 nákladních automobilů. Na někoho to číslo působí jako bombasticky. To není malé číslo, ale tvrdím, že je to malé číslo. Nicméně uniformami sovětské armády za druhé světové, za velké vlastenecké války prošlo 34 milionů lidí. A už jenom když si srovnáš 500 000 nákladních vozů a 34 milionů lidí, kteří se postupně vystřídali, kdy ty vozy prostě v té válce pochopitelně mnohé jsou zničeny a tak dále. Tak to zdaleka nebyla většina i vozového parku sovětské armády, ale klobouk dolů prostě, byla to pomoc nesporná. To někdo to spočítal po válce a shledal, že celkově se americké dodávky podílely na, řekl bych, tom ekonomickém zázemí velké vlastenecké války 4%. Jo? V některých položkách to bylo mnohem víc, to je nesporná pravda. Ale nikdy to nebyl dar, to spíše správně i ta Annie Lacroix-Riz a ten Jacques Paul a celá řada dalších autorů, byla to prostě půjčka. A mimochodem na konci války došlo k takovému docela dramatickému střetu zákulisnímu, kdy americká strana spočítala jaksi ty účty Sovětskému svazu
A on teda to tak verifikoval, snad se toho měl čestit osobně vrchní velitel. A nakonec teda se to podařilo dostat do úrovně jaksi přijatelné pro obě strany. Bylo to v řádu tehdejších 10 miliard dolarů, což byly tehdy nepoměrně větší peníze než dnes. Hodnota dolarů byla úplně jiná než dneska, jo, aby to někoho nemátlo. Ale Británie mimochodem dostala pomoc ve výši 30 miliard, 30krát větší. Ta pomoc Sovětskému svazu byla, Truman ji utěl v podstatě kolem 9. května už, a žádná pomoc nebyla a Sovětský svaz to musel splácet. Splácel to tvrdě, splácel to až do počátku tohoto století. Británie mimochodem také. Jo? A my víme, že Československo muselo splácet, respektive muselo odepsat, když se nám vracelo zlato z Británie. Tak prostě tehdejší československá diplomacie musela tvrdě vyjednávat s Británií a nakonec nemohla nepřistoupit, abychom to zlato dostali zpátky, na to, že se nám odečetly všechny položky až po prominutím, já vždycky říkám, ten kus špeku a vajíčka, které si vzal k snídani s kusem chleba a trošku kávy, československý pilot, který bojoval v bitvě o Anglii a on třeba byl sestřelen potom někde nad Lamanšem a třeba to ani nepřežil, ale i ty vajíčka a ten kus špeku a ten chleba a to kafe, to všechno sečetli a tu jeho uniformu, ve které chudák spadl do toho Lamanče, aby se třeba nikdy už odtamtud nevrátil. A to všechno nám ta Británie prostě spočítala. Přestože jsme bránili jí, Británii, proti nacistické agresi. Takže tato cynická, chladnokrevná, řekl bych, chladnokrevnost, to je, myslím, příliš pozitivní pojem. Mentalita člověka z ní mrzí a já jsem se vždycky tázal těch, kdo se v tom vyznají, jak to bylo na druhé straně. Zda snad nám někdo počítal náklady spojené s pobytem, výcvikem a výzbrojí a nevím, stravováním a tak dále svobodové armády. A neslyšel jsem nikdy, že by nám snad Sovětský svaz taky takhle strčil na stůl nějaký účty a zaplaťte nám to. Nikdy jsem nic takového prostě neslyšel. Možná mě nějaký historik tohle jednou vyvrátí, ale podle mého soudu k tomu nikdy prostě nedošlo. A i toto srovnání si myslím, že je to docela určitě jako zajímavé. Ale nebudu už dále zdržovat. Možná já bych ještě jenom otázky k tomu řekla, že když vlastně tam Velká Británie nám vracela zlato, tak tam byly odečteny i kompenzace za majetky, které tady nechali emigranti. No, takže to máš tohle pravdu. Ano, bohužel, to máš pravdu. O tom se muselo tvrdě vyjednávat. Já jsem s ministrem Chňoupkem byl ve velmi takovém osobním přátelském vztahu, takže i od něj vím, jak to tvrdě prostě probíhalo. Trvalo to několik let a nakonec se nám teda podařilo dosáhnout výsledku, který někdo považoval za, že jako není dostatečný, ale já si myslím, že to byl velmi husarský kousek, že jsme nakonec to z té Británie vylámali poté, to tady dodejme také, že když bylo po Mnichově, tak přeci československého zlata, a nejenom zlata, se zmocnilo nacistické Německo za vydatné pomoci tehdejšího vedení Bank of England a dalších britských institucí, které mohly ty transfery zablokovat, ale oni formálně za to měli souhlas prostě nějakých československých bankovních činitelů, kteří měli obrazně řečeno pistoli, německou pistoli u spánku, tak museli cosi podepsat a ta Británie, která to moc dobře věděla, to mohla zablokovat a tomu Německu to neodevzdala, ona to odevzdala prostě, jo. Jasně. A tak dále. Bohužel tak od takový je to i dvojí metr, který vlastně platí pořád. Jo. Tak my jsme byli v bloku, který byl pro ně nepřátelský a to vyjednávání v podstatě bylo možná ještě těžší, to bylo v 70. letech. Až v 80. se to podařilo dostat a to trvalo několik let, máš pravdu, ano. Takže jsme byli ve velmi nevýhodné pozici a de facto jsme byli vydíráni. Tak. Asi takhle bych tomu jenom dodala. Máme tam nějaké otázky od lidí, Saňo? Zatím ne, Martin. Zatím teď ne. Pozve naše
naše posluchače, aby zavolali. Dobře. A já se tě zeptám, myslíš si, i v současné době se podporují války, můžeme to vidět všude, Spojené státy také právě zase přiznali pomoc Ukrajině, to asi $200,000, nebo myslím, že možná tak 200 milionů, 200, nebo miliardy, já teď opravdu nevím. Ale podle chtěla, toho, za jaké časové období. Ale. Jasně, ale teď jsem se chtěla zeptat, po první světové válce některé země odstoupily od zlatého standardu. Myslíš si, že to mělo vliv třeba na právě tisknutí peněz bez podložení právě tím zlatem, které de facto zajišťovalo hodnotu těch peněz, že v současné době se vlastně peníze můžou tisknout, FED tiskne peníze, FED ovládají bankéři, bankéřské rodiny, které si mohou vytisknout, kolik chtějí peněz. Proto je to také důvodem toho, že ty půjčky, které se neustále teda předhazují a půjčuje se po celém světě, na Ukrajinu konkrétně, když budu mluvit, tak je to dané tím, že zlatý standard prostě neexistuje u dolaru a že dolar už má tak nízkou cenu, že jediná záchrana je právě to, že vlastně tady ty papíry se utopějí v nějakých realitách nebo ve věcech, které mají hodnotu v aktivech. Tak. Tak máme tady telefon. Pusme telefon. Dobře. Takže máme první telefonát, prosím. Svobodné rádio, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, dobrý večer, zdravím Pepa ze severu. Zdravíme, Pepičku. Hezký večer. Hezký večer, vážený pane doktore, a já chci jenom říct, že mě jako člověku, který se narodil v Československu, tak mě nejvíce právě trápí tato naše průmyslová a ekonomická situace, jo, protože my jsme byli přeci třetí nebo možná čtvrtou nejvyspělejší průmyslovou zemí na světě, jo, na světě. A dneska jsme někde na 190. místě, jo, v tom průmyslu. A takhle s náma ty velmoci do budoucna budou jednat. Jo, budou s náma jednat jako s vývojovou zemí. Jo, a já jsem hrozně prostě v tomhle tom, mě to hrozně trápí a hlavně nebudu zdržovat, já chci popřát a modlím se každý den za Vladimíra a děkujeme. Dobře. Chci ještě říct Pepovi, že takový osobnosti drží to rádio Svobodné nad vodou. Děkuju moc za pořad. Jasně. Taky. Děkujeme za zavolání a těšíme se zase příště za tím dobrou. Takže prosím. Děkuji za milá slova. Já postrádám, navazuju, souhlasím zcela a pokusím se to malinko rozvinout. Všimněte si, o čem probíhají spory v české politice. Vo všem možným, jenom ne o tom, co je rozhodující. Kde budou zdroje našeho života? Kde budou zdroje těch, kdo chodí do práce? Kde budou zdroje lidí, kteří jsou na zaslouženém odpočinku? Kde budou zdroje na řekl bych, relativně šťastné mládí a vzdělání a tak dále nastupující generací, kde budou zdroje relativně nezávislého svébytného rozvoje naší země. Neustále se dohadují, co kde komu jako přerozdělit a tak dále. Mně to přijde zvlášť pikantní proto, že dlouhé roky se říkalo, že my na levici umíme jenom jakože přerozdělovat, jo, ale ta nynější pravice druhorní, která vládne prostě, já jim takhle říkám, druhorní pravice, která nám poroučí z moci úřední, ona absolutně neřeší otázku těch zdrojů. Ona dokonce ty zbytky těch zdrojů nechá ruinovat a vůbec si neklade otázku, jako kdo teda vytvoří nějaké místo nich ty zdroje. Mrzí mě to, říkám to nerad, že ani ty partaje, které jsou v parlamentu jako opoziční, tu otázku v podstatě nenastolují náležitě. A abych byl spravedlivý, bohužel
ji nenastolovala ani garnitura KSČM, než vypadla z parlamentu. To říkám na rovinu. Teď se někteří naštvou, teď se někteří strašně naštvou a mně je to úplně jedno. Ale máš pravdu. Tak závažná otázka, že se jí prostě, to je prvořadá otázka. Teprve když budeme vědět, kde ty zdroje vzít, tak je můžeme nějak rozdělovat. To nerozum. A já se znovu a znovu ptám v různých diskuzích, kdo nám vrátí schopnost ty zdroje vytvářet. Tak jen šílenec bude tvrdit, že to je zahraniční kapitál. To snad opravdu musí být absolutní fanatik s vyrabovaným mozkem. Každý ví, že za 35 let, co se tady odehrálo, tak zahraniční kapitál nás dojil, a ne, že nám vytvářel nějaké zdroje. Takže dobře, kdo je ta druhý na řadě? Druhý na řadě je privátní kapitál. Tak ten se podle mého soudu dá rozdělit velmi zjednodušeně, pochopitelně, ale docela, myslím, racionálně do dvou pater, obrazně řečeno. První je těch 84 miliardářů, nebo kolik jich je, údajně 84, kteří, jak asi nevíte, ale podle posledních, no mnozí posluchači to možná nevědí, ale podle posledních seriózních šetření, představte si těchto 84 miliardářů, vlastní plných 16% veškerého majetku v Čechách. 84 lidí, jo, což je 0,00% prostě jeho populace. A víte, kolik vlastní, když jsem už odbočil, těch posledních, řekl bych, 2 miliony a něco lidí, kteří tvoří tu poslední pětinu, když se rozdělí česká populace na 5 stejných dílů, tak ty nevlastní ani procento veškerého prostě majetku, jo, 0,7, jestli se nemýlím. Tak a teď toto mám na mysli ty křetínské tykače, ale i Babiše. Jasně. A ano, jako všechny. Tak tyhle lidé nám zajistí ty zdroje? A proč pro to něco neudělali za posledních 35 let? Oni přišli s nějakou jednou jedinou inovací. Oni opravdu technologiích, ve výrobcích, v něčem. Oni nás dostali někam dál, opravdu zásadně, ne v nějakém detailu, že rohlíky jsou zabaleny jinak prostě, ale oni nás někam posunuli. No já o tom nevím teda. Bohužel ani zákony nejsou tak postavené, aby je nutili k tomu, aby tady prostě investovali, aby tady se totočilo ty peníze. A pak je teda druhé patro, to je mnohem početnější toho podnikatelského sektoru. To jsou lidé, kteří tak bohatí nejsou, nemají miliardy a tak dále a musí se nějak živit, abych tak řekl, ve vlastní režii a na vlastní riziko. Já jsem se takhle musel taky živit, čili já nemám rozhodně sebemenší předsudky vůči lidem, kterým mnohdy nic jiného nezbývá. Ale já také vím, že já nejsem z toho, nikdy jsem nebyl z toho, obnovit, co já vím, výrobu kvalitní oceli v Kladně. Prostě já jsem na to neměl peníze, neměl jsem na to vliv, neměl jsem na to žádný z předpokladů. A tato početná skupina lidí, údajně jich je dohromady skoro milion, tak ona je natolik roztříštěná a natolik vzdálená těm logickým, prostě racionálním strukturám, které byly z toho vytvářet investiční celky, textilní stroje, vyrábět pivovary, cukrovary, strojírny a tak dále, mohli pokračovat velmi dlouho, že odsud se také nic takového už nenarodí, protože tam na to není síla. Nenarodí se dokonce ani potravinová soběstačnost tady, protože nikdy tyto lidé, i když se dají nějak víc dohromady, nebudou moci jednat jak ve stylu Japan, Typan s těmi zahraničními řetězci. Ty řetězce prostě se chovají jako diktátoři vůči ním. Oni se můžou akorát rozčilovat. Já to zkrátím. Ty zdroje začneme znovu vytvářet dostatečné míře jedně tehdy, když se tím grinderem, zakladatelem stane veřejný sektor, to znamená především stát. To není, že bych chtěl někomu něco brát a zestátňovat, postátňovat, ono popravdě řečeno není ani skoro co, už jako jo, až když se podíváte na tu kladenskou spolnovku, co bych tam zestátňoval, jo. Už není co, opravdu. Takže nezbývá, než aby stát, veřejný sektor, nejenom stát, ale hlavně stále jsou i pochopitelně třeba krajské instituce a tak dále. Není to jenom centrální vláda. Pepičku, jestli můžu, máme tady telefonát. Tak dobře, tak pak jo, to dokončíme. Jo, a pak to dokončíš. Volá nám pan Bohdan ze Slezska, slyšíme se? Dobrý večer. Tady je Bohdan ze Slezska, správně. Chtěl bych pozdravit skvělého pana Skalu.
jako vždy dech berou, tyho, a chtěl mu říct, jenom říct, že nejvíc jako vyniká jeho charisma na Svobodném rádiu, že to je úplně spojení symbioza za ty dlouhé roky, toho sleduju, a toho sleduju, kde ho můžu. A chtěl jsem se ho zeptat, jak zareagovat asi na Pepu ze Severu, protože kultury a takých těch blbostí se člověk nenají. A vlastně, jak pan Skla správně říká, průmysl krachuje, výroba, všechno, co vlastně je důležité pro rozvoj společnosti, ne že jako že člověka osobního, ale pro celou vlastně společnost, co je vlastně přidaná hodnota. A z té kultury a z takových těch blbostí, co se dělá nějaké centra, toho se člověk nenají. A za druhé, jak se na to říká, a za druhé se tě tady si nahodně viděl, i když není můj jako kandidát jako pan Luzar, ale perfektně zničil paní Šiktažovou a odkryl u paní Bobošikovej, odkryl úplně, jí sundal masku a úplně gancní udělal tele, jak se říká. Takže to jsem chtěl, jestli jsem neviděl, jak by na to zareagoval, ale díky za perfektní pořád. Přeju panu Kapalovi všechno lepší, jste skvělí a to vám všem daří a pan Skala jako vždycky za jedna. Jedničko. Mějte se krásně. Děkujeme moc krát, Bohdane, a jo. Dobrou noc přejeme. A zdravím všechny posluchače. Děkuji za milá slova. Děkuji za milá slova. Neviděl jsem, vím, že Leo Luzar se utkal s touto paní Šiktařovou a musím se na to podívat, mám to někde zatím ve věcech, které jsem zatím nestačil projít. A to jsem velice rád, protože paní Šiktařová, jak z jedné strany je velmi obratná v kritice dnešních poměrů, tak jakmile přejde k tomu, jak kudy z toho ven, tak vykládá věci, které pro mě jsou docela legrační, prostě, ona, jako více ona tam trhu. Právě, jestli dovolíte, ještě, už se budu učit, ona tam úplně byla hysterická úplně, jak tam, jakmile, tam, protože minulý režim a za 30, to třeba to všude opakovat, za minulý režimu se všech platky 90% věcí 5% postavilo a za 40 roku a 35 roku se nepasalo nic vlastně a ještě se všechno rozkradlo. Tak mějte se krásně a už teďka budu nechám. Děkujeme za zavolání ještě jednou. Naschle. Tak a pokud jde o, ano, to jsme se shodli, pokud jde o to, kdo to teda dá dohromady a jak, no. Jedině podle mého soudu veřejný sektor, který nemusí být, tak když bude investovat do nových projektů, nových kapacit a tak dále, tak logicky to musí být ve veřejném vlastnictví. To přeci nemůže být tak, že to zaplatíme my a zase to veme nějaký soukromník. Ale z druhé strany nikde není řečeno, že to musí být jenom ten veřejný sektor. Já si dovedu představit spoustu českých soukromých podniků, větších, menších, které dneska tísní zahraniční prostě kapitál. Ano. Často se k ním chová velice neurvale a diktátorsky a tak dále, i dřidušsky. A já si budu představit, že až veřejný sektor přejde do těchto, řekl bych, rozvojových projektů, no tak vybídne seriózní podnikatelské subjekty ke spolupráci a umožní prostě, aby participovali na těch nových projektech. A teď v čem k tomu má dojít? No, víte, mě strašlivě dere, když to tak řeknu, že my máme stále vědeckou výzkumnou základnu v některých oborech velmi jako pokročilou. A jsou to obory často perspektivní. Umělá inteligence, robotika, nanotechnologie, biotechnologie a tak dále. My máme velmi schopné týmy vědátorů v těchto sférách. Platíme z velké části jejich práci z peněz daňových poplatníků. Oni vždycky něco vymyslí a ta ministerstva, která do nich sypou ty peníze, tak ty to ani nezajímá prostě, co se tam jako odehrálo. Načež oni vždycky něco vymyslí, protože to ta ministerstva nezajímá, tak tam přijede nějaký zahraniční člověk, ten si to za hubičku koupí a znovu prostě to běží. A já přeci snad pro Boha na tom není nic podvratného, ale extremistického a nevím jakého, chtít, aby se za peníze daňových poplatníků vytvářely hodnoty, které se budou dál zhodnocovat v komerčních projektech, řízených tím samým veřejným sektorem a otevřených seriózním podnikatelským soukromým subjektům. To znamená, že když vymyslí něco v Liberci na technické univerzitě, kde je špičkový tým profesora Jirzáka v nanotechnologiích, já jsem tam byl jednou podívat, to je skutečně, to je jedna radost se na to dívat, prostě velmi schopní lidé. No takže laskavě hned zadkem nějaký ten ministr, který to má na starosti,
a zjistí včas, co tam nového vzniklo a začne to kultivovat v podobě komerčního projektu, který nás znovu bude vracet do špičky prostě světového průmyslu. Já bych tomu jenom dodal, jestli můžu. To máme i teď, ale bohužel za peníze daňových poplatníků se to sice vyto, ale nakonec si to za hubičku vždycky veme nějaký cizák. Ano. A takhle je to do nekonečna. A pokud to půjde touto cestou, samozřejmě, pokud to touto cestou půjde dál, rozvrat této země prostě bude kolosální. To není žádné strašení. Pardon, skočil jsem. Já bych k tomu jenom řekl, oni vždycky řeknou, že my jsme ti neschopní a my musíme vlastně všechno to jako všem odevzdat a tak dále. A vlastně já můžu potvrdit, že to, co se tady vymyslí, tak většinou jde do zahraničí, to se prodá, protože se řekne, no ale aby to někdo třeba dokončil, tak tady na to nejsou peníze. Ano, je potřeba kapitál a tak dále, takže se vlastně ten výzkum přesune třeba do Ameriky nebo do nějaké jiné země, kde ten kapitál je a v podstatě ten patent pak zůstává ne u nás, ale vlastně si to potom patentují vlastně tady v těch zemích, jako tam, a v Americe, spousta i věcí z medicíny tam skončila a tak dále. No nakonec my si tady koupíme produkt ze západu, který vlastně vznikl na základě vlastně výzkumu našich vědců a místo toho, aby jsme vlastně těžili z toho, že ten produkt je vlastně vytvořený u nás, tak si to vlastně kupujeme za daleko vyšší cenu. Aby ta hodnota tady zůstávala, která vzniká. Přesně tak. A to platí ale o všech klíčových problémech naší země. Uvedu dva další příklady. Potravinová soběstačnost. Tak ty bláboli o tom, že ty banány jak nebyly a podobně, tak banány byly, bylo jich méně samozřejmě. A že by jako nikdy děti neviděly banány. Za první republiky spousta lidí, dětí si nikdy nekousla do banánu. To nám nikdy nikdo neřekne dneska, jo. Ano, že jich bylo méně za socialismu, to je pravda, protože to je sezónní zboží a tak dále. Ale Pepičku, můžu, prosím tě, jsme u potravinové soběstačnosti, ale máme tady telefonát, jestli můžeme ho vzít. Určitě. Budeme pokračovat, už jsme ho vzali. Takže slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny, zdravím všechny ze Svobodného rádia a panu Skálu. Dobrý večer. Prostě se chci zeptat, jestli náhodou pan Skála neví, které podniky, české podniky, by mohly být zúčastněny na dostavbu těch Dukovan. Protože já, když jedu kolem v Plzni, kolem Škodovky, tak tam vidím nějaký podniky nesouvisející moc s výrobou, součástí na elektrárny a tak dále, strojního průmyslu. No a pak ještě další, co si vzpomněl, když jste pomluvili o druhé světové válce, tak když mi vyprávěl děda, jak se chovali tady Němci, okupanti, když přišli po válce, při začátku druhé světové války, když tam byla taková chudoba v Německu, že tam neměli nic a vlivem špatného kurzu marky si tady kupovali české uzeniny a věšeli si to kolem krku, protože oni tam ani pořádně neznali, co to ty párky jsou. Tak jo, děkuji. Jasně. Za odpověď. Taky děkujeme za zavolání. Takže Pepičku, prosím. Tu druhou část mohu potvrdit, to historici a pamětníci jak si zvětšnili tyto pravdy. Ano, byl nastolen po okupaci velice nevýhodný kurz koruny vůči marce, takže Wehrmacht se tady roztahoval a za peníze, které by doma měly podstatně menší kupní sílu, myslím doma v Německu, tak si tady prostě debužíroval. To je bohužel svatá pravda. Tak a pokud jde o které podniky by se mohly podílet, no, já bych chtěl zdůraznit napřed tu výchozí bázi, která byla opravdu impozantní a dneska vám ji nikdo nepřipomene. My jsme se stali významnými partnery tehdejší sovětské jaderné energetiky a její, řekl, jaderného strojírenství. My jsme tady měli velmi vyspělou fakultu jaderného inženýrství na ČVUT, která generovala rok co rok specialisty velmi dobré prostě v oboru. A od počátku 70. let, když se Gustav Husák vrátil z jedné z prvních cest do Moskvy, tak byly uzavřeny dlouhodobé smlouvy mezi tehdejším předchůdcem dnešního Rosatomu ruského a našimi podniky a našimi vysokoškolskými pracovišti. My jsme kooperovali velice produktivně s tehdejší sovětskou stranou a věřte, nevěřte, Československo tehdy vyrobilo 24 kompletních jaderných prostě bloků, které byly instalovány nejenom u nás a v některých jiných východoevropských zemích, ale také mimo hranice
Rady vzájemné hospodářské pomoci. To je fakt, který vám dneska nikdo neřekne, protože to je rána pěstí mezi oči prostě lhářů. No, to je tabu. Když vám tohle vám nikdy neřeknou. A já vám to ještě dopovím krátce. A tehdy to byly velmi propracované kooperační vztahy mezi podniky, jako byla Škoda Plzeň, jako byly Vítkovice, jako byly, jak jsou v jižních Čechách, jak se to jmenuje, dělali tam tu vzduchotechniku, v ZVVZ Milesko a řady, v tom bylo taky zapojeno a tak dále. A ta kouzlo té spolupráce spočívalo v tom, že se to odehrávalo na bázi licencí sovětských. Tady sedělo několik desítek, někdy i stovek sovětských expertů, kteří nesli ve finále poslední odpovědnost za každý konkrétní díl toho celku. Bylo to mimořádně výhodné pro naše podniky. A jak říkám, jsme se podíleli i na produkci prostě jaderné energetiky nebo jaderných reaktorů do jiných zemí a mohlo to pokračovat dál. Já si vzpomínám, když Lubomír Štrougal když byla autogramiáda jeho paměti, to bylo někdy v roce 10, možná ještě dřív, tak tam se rozpovídal prostě před těmi novináři a tak dále. A říkal, kdyby nás nechali dodělat temelí nás, tak to bylo za třetinu času a stalo by to čtvrtinu peněz. Prostě, jo. Skutečně to běželo ve velkém. No, dneska, které jsou to podniky, já nevím, co zbylo přesně z Vítkovic, to obávám se, že nevím, jestli mi to stačilo. Škoda Plzeň, tam některé snad divize ještě má, ale slyšel jsem, že bohužel některé klíčové kapacity, které tam, já to nemůžu ani přesně nazvat, nejsem odborník v tom oboru, některé ty obrovské takové, když to řeknu hodně laicky, nádoby, to nejsou nádoby, to jsou obrovské kontejnery, nebo jak to nazvat, když se ta produkce jaderné energie prostě odehrává, tak oni to teď, oni to prostě demolují. A tam je údajně nějaký německý podnikatel, jehož jméno se si teď nevybavím, který dostává za úkol to všechno. Říká se mu doktor demolice, nebo tak nějak. Jo, že prostě on jezdí takhle po Evropě a demoluje, ničí, protože už nikdo s tím nemá nic v plánu, no tak on to prostě našrot, abych tak řekl, jo, našrot to celé prostě demontuje a rozbíjí na kusy, které se dá někam odvést. Čili já nevím, do jaké míry ještě ta Škodovka je schopna produkovat to, co uměla dlouhé desítky let a popravdě řečeno problém je i s kvalifikovanými odborníky. Přesně tak. Jo, tam prostě jak ti inženýři, tak ty dělníci, no bohužel od té doby, kdy to tam běželo normálně, uteklo těch 35 a víc roků. Takže jestliže někomu tehdy bylo 40, 50 a byl odborníkem, no tak dneska mu je 85, že jo, to je prostě problém. Jsou někteří mladší, ale údajně jich není tak moc a někdo říká, optimisté říkají, že lidé, jako je Jaroslav Míl a další prostě experti v tomhle oboru, že by, kdyby ten mandát dostali, takže by byli 100 v podstatě jako to polít živou vodou a k těm starším specialistům rychle nechat do, abych tak řekl, dorůst mladší. A že bychom to dali dohromady. Ale každopádně, pokud je mi známo, tak Rosatom má po světě kolem 40 jaksi projektů. Sluf, jo. Zkusme si představit, že by někoho osvítil Duch Svatý a řekl by tak, my se dohodneme, že teda budeme zaprvé sami sobě dodávat v kooperaci s těmi, kde se to osvědčilo, nové reaktory do Dukovana do Temelína. Stalo by to mnohem méně a bylo by to rychleji a tak dále. My máme mimochodem v Moskvě dvě licence stále nevyužité, jo, na ten Temelín, to se málo ví. No a zároveň bychom mohli vstoupit do produktivních vazeb, že by se u nás znovu kooperovalo i pro ty dodávky jinde po světě. No, takže by to dalo práci minimálně 10 000 kvalifikovaných prostě specialistů, ať už inženýrů nebo prostě dělníků. A v naší zemi to přinášelo obrovskou přidanou hodnotu, protože to jsou samozřejmě projekty, které, kde je i velmi solidní míra zisku. Nikdo nic podobného neřeší a my se zabýváme tím, jak nás jižní Korejci poškolí, nás, který jsme v tom byli před desítkami let prostě experty, tak nás poškolí, jak se má stavět jaderná elektrárna. Já si připadám jako blázinci. Naprostý blázinci. No,
No, je to prostě absurdistán. Je to neskutečný, prostě normální zdravý rozum se tady asi nevyskytuje u těch, kteří rozhodují, tak oni jedou podle notiček a tak, jak si o tom mluvil, tak vlastně se to má všechno zničit a ta závislost, totální závislost a to, takhle je ten scénář nastavený tady u nás. A bohužel mluvil si o ČKD Plzeň, tak tam snad skutečně jsou nějaké ještě kapacity, které by se daly využít, ale je to jenom otázka času, než tam přijde nějaký devastátor. Tak a další věc, lidské zdroje tady byly, také si o nich mluvil. Lidé, tak zlaté české ručičky, zlaté hlavičky, jo, opravdu vlastně ten čas je nepřítelem toho všeho a populace stárne. Já bych jenom do toho vstoupil naposledy, když už tady bavíme o těch technologiích, jsem slyšel takhle v archivu Československé televize hrdost našich techniků, když se jim teda podařilo připojit Československo na internet, a to byla vlastně poslední jako doba, kdy vlastně veřejně někdo řekl, naši technici byli schopní to zprovoznit za velice krátkou dobu, a jinak od té doby vlastně slyšíme jenom takové to sebemrskavství, že musíme teda ty odborníky z toho zahraničí přijmout a tak dále. Jinak, co se týče těch odborníků na tu atomovou energii, na alternativě vystupoval jistý Václav Semerát, a to byl jaderný fyzik, a ten prostě to měl v malíčku, že jo, ty jaderné elektrárny. No, bohužel už není. Už nežije? Už nežije. A to je škoda. To je škoda, že bychom ho vyspovídali taky. No já pasu, říkám to tady i nahlas a můžeme se o ně dělit, Soňo. Po odbornících, kteří ještě pamatují, ano, jako doby, kdy jsme byli důstojným hráčem na světových trzích a ještě nejsou ve věku, že by měli chudáci Alzheimera nebo něco na ten způsob, a lze s nimi racionálně prostě diskutovat. Jednak proto, abychom lidem přiblížili pravdu o lepších časech této země, a jednak proto, abychom od nich čerpali inspirace, kudy se vrátit k nějakému smysluplnému rozvoji prostě této země v těch konkrétních oborech, ve kterých oni prostě něco dosáhli, pač chodně nikdo z nás nemůže být univerzální odborník na každý z těchto oborů. Ale já krátce dokončím, jestli můžu, tam není jiná otázka, třeba tu potravinovou soběstačnost. No, je notoricky známo, kdo to teda chce vědět, tak to ví, že my jsme v 80. letech byli potravinově více než soběstační. Byli jsme na asi v průměru, to bylo nějakých 110-112% vlastních potřeb. V podstatě ve všem, s výjimkou plodin, které skutečně se vyplatí pěstovat. Tak prostě no. Pomeranče, citrony. Ono se to dá v těch sklenicích, ale je to nákladné a tak dále. A ne, asi to není úplně ono, když tam není dostatečný sluneční svit a tak dále. No, a dneska 30%, 40% zásoby potravin, jak víme, v hmotných rezervách státu jsou na půl druhého dne, čili tady se riskuje něco šíleného. 100 000 kamionů údajně a víc než 100 000 kamionů ročně doveze sem jídlo buchví odkuď. Ať mi nikdo nevykládá, že když se vezou račata až ze Španělska, nebo odkud, takže jsou lepší, když bychom je utrhli tady, to je prostě nesmysl. Ať mi nikdo nevykládá, že maso, které se vozí, ne že ze Španělska, ale z Jižní Ameriky, přes Španělsko až k nám, že je teda čerstvé, jo, to prostě to jsou hovadiny. No, a hlavně, nebo ne hlavně, a zároveň... Je to zamražené. Tak, jistě. A zároveň my jsme, řekl bych, hříčkou těch obchodních řetězců. To je ta nejviditelnější část celku. To je ta špička příslovečného ledovce. Kdy víme, že Češi, já vždycky uvádím například jablek, kde to je takové velmi markantní, že český pěstitel jablek, pokud ještě přežil, no tak mu za to zaplatí 8, 10 nebo kolik korun za kilo, ale když přijdeme do obchodu, tak ty samé jablka tam jsou za 40 a 50 a tak dále. A když se jo daří, tak za 30. Jo, za 35, dneska snad za 30 už žádná nejsou, pokud není slevová akce. A to, že si to diktuje ten řetězec a že z toho ždíme nehorázný zisk, to všichni jako víme, ale
to není zdaleka všechno. Teď přeci, když vezmeš složitější zejména jaksi zpracování potravin, co já vím, mléko a výrobky z mléka, maso a výrobky z masa, tak my jsme vyklidili většinu toho, celé té vertikály, jak se tomu říká, od prvovýroby až po spotřebu. To znamená, výkup je v rukou někoho jiného, zpracování z velké části v rukou někoho jiného a distribuce také. A malopod po výtce. Čili z jedné strany přišlo o dobrou práci 10 000 a 10 000 lidí, kteří by normálně měli. Zároveň drtivá většina zisku z celého toho koloběhu zůstává v zahraničních rukou, takže byt je výrobce náš a byt je samozřejmě i spotřebitel. A pokud chceme toto napravit, zase žádný soukromý podnik to prostě nenapraví sám, že na to není dost silný. Ne. Ani Andrej Babiš je Agrofert, prostě ani náhodou. Nezbývá, než aby veřejný sektor převzal iniciativu, začal budovat nějakou vertikálu, která bude dostatečně odolná vůči vnějším tlakům. Tam pochopitelně přizval ke spolupráci ty privátní pěstitele a zpracovatele a tak dále. A nakonec si může sednout s tím, já vždycky říkám, s tím Teskem a s tím Albertem a s Lidlem a s Kauflandem a se všemi. Říct, pánové, vy nám nebudete tady diktovat svoje podmínky. Ne, ne, ne. Jestli, zůstaňme u těch jablek, jestli my budeme vykupovat jabka, aby ty pěstitelé na tom byli lépe, třeba za 12 korun, teď střílí od boku, neznám přesnou cenovou dneska hladinu, ale my je budeme prodávat výlučně těm, kdo je za ně v obchodě nebudou chtít víc, než teď střílí od boku 20 korun, tečka. A jestli to nedodržíte, tak nedostanete nic. A vozte si je odkud chcete a prodávajte si je za 50 korun. Nám je to úplně jedno. My prostě půjdeme touhle cestou. A jsem si jist, že v tu chvíli by byla situace úplně jiná. Určitě. Že tohle nikdo nedělá, to považuje za nějaké levičátky, já nevím co, jo, co je na tom levičátskýho, nenechat se okrádat pro Boha. Přesně jako, tak, že tam jsou konkrétní výrobci, jo. Ono by to chtělo větší sebedůvěru těch producentů potravin. Jsou tady i jiná technická řešení, než bývá před 20 lety, takže určitě o tom, aby se toho ujali ti čeští výrobci a sdružili se. Protože jeden každý je potom velmi zranitelný. Ale pakli, že by vytvořili nějakou burzu nebo nějaké něco podobného, jo, kdyby mohli si diktovat ty ceny, mohli by prostě jednat jako partner korporací, tady těch řetězců a tak dále, tak potom by asi se to řešení tam dalo nalézt. Já, Soňo, jsem z toho hlediska, pro mě tady budu malinko ne zcela souhlasit. Kdyby to bylo reálné, už by se to stalo. Ten privátní sektor je tak rozkouskovaný, tak atomizovaný, jo. Já to říkám Zdeňkovi Andejskovi a těmhle těm největším, řekl bych, spoluhráčům z daného oboru. Říkám, Zdeňku, to je hezký, že se perete o tyhle více dotací a tak dále, ale ve finále pořád hrajete, taháte za kratší konec prostě toho lana, jo. Je třeba, aby se a bez angažmá z centrálního, že bych angažmá toho veřejného sektoru, vy se dohromady nedáte. Proč jste se nedali dávno s Babišem a s Grichým dohromady? Proč jste nejste dostatečný protihráč? No nejste. Ty řetězce jsou prostě silnější. Jedině veřejný sektor, který vás dá dohromady a pak si sedne prostě proti těm řetězcům a bude s nimi vyjednávat jako rovný s rovným. Ano, do té doby se nestane nic prostě, no. No jistě, to máš naprostou pravdu, jo, chce to tu velkou sílu mít, ale to je to, co i o čem já mluvím, nicméně i teď vznikají různé, jak bych to řekla, místní obchodní domy nebo něco takového, taky trhy nebo místní trhy, které, to se promítá na internetu, ty informace, takže pakliže jsou lidé patrioti a chtějí podpořit takovéhle akce, tak určitě vidím i tu odezvu, že je tam docela dost jako pozitivní. Ale máš pravdu, to jsou všechno jenom prostě malí producenti. A jak ty nemají šanci proti nějakým obchodním řetězcům. Tady je potřeba, aby ti velcí, jako je pan Jandejsek a nebo zmiňovaný Babiš, tak aby pochopili,
že je potřeba v rámci přežití, protože oni také budou neustále okrajováni a budou mít horší podmínky, takže aby se spojili. Když by se to stalo, Soňo, já jsem skeptik, že i kdyby se spojili, že to k něčemu uvede. V tom se nezcela shodnu, a to nevadí, kvůli tomu se na sebe budeme mračit. Bohužel. Já jsem přesvědčen, že jedině, když do toho vlítne veřejný sektor a položí základy a bude páteří toho všeho, pak je šance. Jinak 35 je strašně dlouhá doba. Nic takového se nestalo. Pozice českých potravinářů je čím dál tím slabší určitě tomu zahraničí, bohužel. Ano, to je to co říkám. Protože to jsou obrovské korporace, prostě ty si diktují a jsou podporovaný a hlavně vidíme i na našich politicích, že oni kopou za ně, nikoliv prostě za české zájmy. Musí se změnit politická reprezentace, pak je možný něco s tím dělat, ale k sluníčkářů, jak říkají, no vy nemáte na, já nevím, nějaký dobrý jabka, tak buďte milionáři, buďte programátoři, pak vám to bude jedno, co budete jíst, protože si koupíte tamhle předražené věci. No to není řešení, že jo? Pro lidi. Tyhle ty zbohat lidský žvásty, z toho se zvedá žaludek. Přátelé, já zjišťuji, že je 21 hodin, my asi končíme, že? Budeme pomalinku končit, Pepičku, já ti děkuji za pěkný pořad. Omlouvám se, že jsem ti skočila a přetrhla nit v tém povídání v první části, ale myslím, že to jsou taková zajímavá témata. My jsme se nedostali i na ten zlatý standard, který a jsem říkala, zmiňovala, protože ten určitě taky hraje velkou roli v tom, že finančníci, kteří si tisknou, nebo banky, které tisknou, je to vlastně všechno propojené, tak nejsou limitováni právě tím podložením té hodnoty. Dolar je ten vlastně těží z toho, že je rezervní měnou. Nicméně je tady konkurence BRICS a takže ta hodnota a to postavení dolaru se mění a možná i to je jeden z důvodů, proč Spojené státy se chovají tak agresivně. Když se podíváme na jejich obrovský dluh, tak docela se řítí do bezvýchodné situace, zvané, já vím, že teď možná je to nadnesený, ale je to tak, že to hrozí třeba krachem. Nevím, nejsem finančník, ale takové nebezpečí prostě tady je. Protože do nekonečna to nepůjde. Soňo, s tebou naprosto souhlasím, že si přetahujem kratičce. Víš co, vrátíme se k tomuhle tématu velmi zajímavému někdy příště. Ano. Jak kde se vzal zlatý standard, proč pak nebyl, kdo ho zrušil. To se nedá říct za tři věty, ale máš svatou pravdu, říkám to nerad, ale je to tak, že řekl bych, totální předluženost Spojených států, která dosahuje mnohonásobku jejich hrubého domácího produktu, když se vezmou všechny americké dluhy, tak je dospěla do stádia, kdy ty závazky jsou naprosto nesplatitelné. To každý ví, že to se nikdy nesplatí. A když někdo je v takovéto situaci a přitom má ještě nějaké významnější diplomatické, politické a vojenské nástroje, prostě jak něco diktovat okolnímu světu, no tak ho to svádí k tomu, že těch nástrojů použije, nebo ty nástroje použije způsobem, který může být velice riskantní. A popravdě řečeno, dneska jsme na křižovatce, kdy z jedné strany nechceme do nekonečna být jaksi dojnou kravkou zahraničního kapitálu, ale z druhé strany nechceme, aby jeho krize a slepé ulice vedly k šíleným nějakým hazardérským válečnickým kouskům a on taky nechce jaksi ztratit tvář úplně. A jak tohle dilema, tenhle ten spletenec prostě vyřešit způsobem, který vyhoví všem těm požadavkům, to je velice nestandé a máš pravdu, že brych. To je na jinou diskuzi. Rád se jí zúčastnit. Dobře. Děkuji za, Pepičku, za dnešní děkujeme, zajímavé povídání. Děkujeme moc mějte krát, se mějte se moc pěkně. Já bych tady jenom ještě řekl, bohužel na některé dotazy se nedostalo, protože pan Skála měl to hodně na srdci, takže jsme budeme to museli takhle udělat a musíme to příště udělat méně hektické, možná třeba trošku delší, protože
aby se dostalo na všechny dotazy, některé jsme teda zodpověděli, hlavně ty telefonické, no a příště teda to nějak napravíme, upravíme a máme pokračovat dále. Takže ještě jednou děkuju moc krát, Pepičku, vážení posluchači, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne, eventuálně příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. K tomu se rád připojuji, dobrou noc. Dobrou noc. Naposled.